Ahoj holky, ahoj kluci! Michal a jeho kamarádi vás provedou světem písmenek, čísel, barev, dopravních značek i nálad. Báječný! A to by nebyl Michal, aby to nebyla pořádná legrace. To jsem se zase lekl. DVD komplet Michalovo zábavné učení na třech DVD je k dostání e-shopu České televize nebo u prodejců.